Dámy a pánové, zdravím vás, Meru Spartus a vítám vás po jednodenní pauze u dalšího dílu z hry Mountain Blade Bannerlord Ragnarova saga. V tuhle chvíli se nacházíme tam, kde jsme minule skončili, a to právě na místě úžasného činu, který jsme spáchali, a to právě vyvražďování úžasných nájezdníků, kteří se vrátili zpátky z plundrování Vlandie do našich zemí a místo toho, aby se vrátili ke svým rodinám, zautočili znova na naše státy. Což znamená, že tyhle hovada právě neunikly mé pozornosti a dočkali se krásného, úctyhodného trestu, který je tak trošičku, oddělil od jejich Valhaly. Protože všichni víme, že tyhle hovada v minulém díle dost často utíkaly před naší armádou, což znamená, že se tam určitě nedostanou, což jsem opravdu rád. No a v tuhle chvíli, dáme pánové, musíme prodat všechny ten tlůd, který jsme měli u sebe, ale počkat vlastně, já už jsem ho všechny prodal, že v tuhle chvíli to natáčím vlastně nějak po třetí, hlavně kvůli tomu, že Shadow Play si řekl, že se na mě vysere a začne natáčet druhý monitor. Ano, všichni víme, že druhý monitor se nemá co natáčet a proto tuhle chvíli ta jednodenní pauza byla. No ale nebudem to okecávat dále a vydáme se právě do veršíku, který by měl být správně ne tady, ale právě zde, což opravdu nechápu. Že vždycky úplně nenávidím, jak v každém díle Warbandu anebo takhle se všechno měnilo, což opravdu je úplně k bouchnutí hlavy. Ale vyjedeme se teda v tuhle chvíli do tohoto města a zkusíme se tady krásně podívat po nějakém turnaji. Protože vždycky vím, že v těchto městech obrovských jsou nějaké turné, které by mi v tuhle chvíli mohly docela dost pomoct o to, abych tady neměl v tuhle chvíli 4000, ale vrátil se třeba na nějakou hodnotu 10 000. Protože všichni víme, že opravdu peníze jsou docela dost velmi potřebné. V téhle hře. A tady tohle ta krásná věcička jménem turnaj, kde opravdu rád bojuju, protože všichni víme, že tam nemůžete umřít a nemůžete ztratit všechno, co jste si nazbírali. No tak tam se krásně sbírají peníze a hlavně zbroje, které můžete potom využít pro svoji armádu či pro sebe. Protože všichni víme, že v tuhle chvíli jsem si získal na turnaj tady tuhle krásnou, ohromnou zbroj, která je opravdu úžasná. Můžu vám říct na rovinu, do tohle jsem dostal dva bolty kuší a stál jsem na místě. Normálně v tuhle chvíli tuto zbroj jsem si tak oblíbil, že prdím na to vyrážení do Vlandie, abych si koupil nějakou tu pořádnou plátovou zbroj a nechám si tuhle slovanskou, která je opravdu, ale opravdu něco. No a v tuhle chvíli, dáme pánové, se vydáme do města Marunat a doufám, že v těchto lesích mě nepřeponou nějaký ti bandité, protože opravdu by v tuhle chvíli nebyl dost rád, kdyby se z tohoto kempu najednou vyjela ohromná armáda, která by dokázala nakopat mým jednotkám prdel. Protože řekněme si to na rovinu, tyhle force banditi dokážou dost překvapit. Minule, když jsme tady táhli právě s tou karavanou až do Vlandie, tak se zde ukázala armáda až 30 mužů. Normálně tahle armáda by teoreticky dokázala zneškodnit koukoliv, koho potkají, a proto jsme se aspoň vyhli. No ale z toho chvíli se koukneme tady do arény a je tady turnament. Ano, je tady turnament, dáme pánové, a já si v tuhle chvíli užiju masakrování lidí na krvavém písku posvátné zemi, která je opravdu úžasná tím, že zde vydělá se opravdu dost peněz. Lidičky, třeste se, přichází do arény sám Ragnar Veliký, který si řekl, že v tuhle chvíli poctí vaší arénu, a jak jsem si všiml, tak v tuhle chvíli tady máme opravdu dobrou cenu, kterou když prodám, tak z toho získám přibližně loot na nějakých těch 15 dní výplat, což je opravdu dobré, a proto bych v tuhle chvíli byl nerad, kdybych prohrál tenhle ten nádherný turnaj. Takže sadíme si tady nějaké ty coiny, aby jsme měli z toho aspoň nějaké větší peníze a přidáme se přímo do turnaje. No a jak vidím, tak máme oboruční setěrku a boje proti nám klasický viking, batiánský něco tady tohleto. Což znamená, že viděl dává bacha, protože tyhle hovada jsou opravdu efektivní. A co to sakra bylo za bok, ale je po něm. V tuhle chvíli vítězíme, dáme pánové, a postupujeme do dalšího kola. A já bych si měl v celku koupit už nové náramníky. Když na to koukám, tak tyhle si opravdu nevydrží nějaký pořádný zásah a proto by bylo dobré si koupit zde nějaké ty kovové, které tyhle batiánské armády opravdu rády používají. A jak tohle chvíli nevím, jak to tady zarostlí, pomalu jak moje zahrada, tak opravdu nevím, kde ta hovado je, a tady ho máme, takže připravíme si sekirku a jdeme na to. Ty vole, tuhle sekiru potřebuji v bitvě, já si tuhle zbraň musím koupit, pokud ji nebudu mít, budu nešťastný. Fakt tuhle oboruční sekiru opravdu potřebuji. No, dáme další skip round, tuhle chvíli dáme další tady sásku a jdeme do dalšího boje, doufám, že tohle vyhrajeme. Máme zase tuhle sekiru a tohle vypadá jako sekirnický turnaj a tohle hovado bude silný, takže připravíme si. Pojď na to, ty svině, sypni!
Podej si peklo! A v tuhle chvíli vítězíme. Vyhráli jsme tenhle turnaj normálně a já jsem si v tuhle chvíli vyžval hlasivky, dámy a pánové. No ale to znamená, že v tuhle chvíli konečně získáváme další místo a můžeme se dostat do posledního kola. Bude proti nám bojovat sám Kaladok, král všech králů, který vlastní právě tohleto město, co znamená, že máme v tuhle chvíli docela dost hovna v gatích, že tohle hovado je opravdu velmi rychlé a velmi účinné. Do prdele, jak to seš rychlej, co to sakra seš za čipánka, ty vole, ty seš sakra... Co to do háje bylo? Jedna rána? Normálně tohle hovado fakt vyhrálo. Můžete mi říct jako... Nemůžu aspoň dostat cenu útěchy, brambora by se aspoň hodila. No ale v tuhle chvíli teda prohráli jsme a vydáme se do dalšího města, aby jsme získali nějaké ty další peníze a cestou můžeme pobít nějaké hovada, aby jsme získali právě slavu, která mi je docela dost v tuhle chvíli nakloněná a pokud bych si celku ještě víc rozšířil, tak konečně se budu moct přidat k vikingským jednotkám a vikingským jarnům, což opravdu ocením, ale v tuhle chvíli, dámy a pánové, se vydáme do Sagotu, aby jsme vlastně v tuhle chvíli se zúčastnili turnaje, kde je možnost bojovat se dřevci, což je opravdu nejlepší bojová část, protože všichni víme, že na koni právě třeba bitvy ve Warbandu byly úžasné a pokud tady v Sagotu bude nějaký ten turnaj, tak častokrát se právě bojuje s meči a hlavně také s těma dřevcema, což opravdu ocením a vypadá to, že tady obsadili město Ambukoloje, což znamená, že Francouzi tady dobili něco, i když nepočkej, vlastně v Landiane tohle to nevlastní, ale jednou to vlastně budou a potom to dobijeme vikingským způsobem. Ale vydáme stav tolické do arény, není tady žádný turnaj, což mě reálně trošičku sere, a proto přijedeme do Jeklanu, kde právě v tuhle chvíli se můžeme zúčastnit. A co to jsem to tady viděl? Mountain Bandits a Raiders. V tuhle chvíli tady máme, co tady už se bojuje zase se Žímanama. Normálně oni si nedají poklou v Landiáně. Opravdu špatná tahle země je, protože všichni víme, že zde vždycky vládnul král, který je opravdu špatný a vždycky prohraje jakoukoliv válku, protože si řekne, že bude dobrý nápad zautočit na tři státy najednou. Ale to nebudem řešit, politika v tuhle chvíli není to hlavní a vydáme se znovu do arény a je tady turnaj. Ano, dámy a pánové, v Jeklanu v tuhle chvíli je turnaj, který opravdu miluji. A může se tady v tuhle chvíli sadit, získám za to helmičku, která je opravdu dost drahá a hlavně efektivní. Můžu vám říct, na rovinu s touhle helmou jsem si užil docela dost velkou srandu. No a dáme tady join a bojujeme s mečem a štítem, což je dobré, protože s mečem a štítem to umím docela dost dobře. Tuhle stuky teda flankneme, ho, počkej, já musím flankovat takhle, protože tady tohle ten král je opravdu úžasný bojovník. Všichni víme, že tohle hovado dokáže docela dost potrápit, takže vydáme si tu kuši, hlavně toho kušníka musím zabít. A je po něm, ty svině, chcíplo si. No a tamhle ho vidíte v tuhle chvíli, tak mu narveme tu mečovou ocel do prdele. Doufám, že se mu to bude líbit, pomalu jako tím fanbojům na Pornhubu. No a vidím, že ani se neumí trefit, ale stále mra. Normálně podle mě teď se v tuhle chvíli trefí a umřu. Tak, jedna rána, druhá rána, ty píčo jedna, co jsi mi kurva dal? Tak, rána, jedna, pojď. Další, soustředíme se, dámy a pánové. Tuhle chvíli nechci umřít. Ne! Já jsem to posral, dámy a pánové, já jsem normálně posral turnaj. V tuhle chvíli doufám, že se aspoň dostanu do dalšího kola. Jdeme skip, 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 skip a jsme fakt prdili. V tuhle chvíli jsme prohráli, ztratili jsme peníze, ale to nevadí. V tuhle chvíli jsme se poučili z našich chyb a vydáme se do dalšího města, kde můžeme získat nějaké další peníze. Doufám, že to město najdu rychle, že bych byl opravdu nerad, kdybych hledal tyhle ty města tak dlouho, že bych tady byl opravdu, no fakt jako až do večera. V dále je něco, co moje oko rádo zahlédlo, a to jsou právě armády lootrů. V tuhle chvíli můžete vidět 30 vojáků, kteří se právě potulují touhletou divočinou a zautočíme s radostí na ně, aby jsme získali konečně nějaký peníze a hlavně nebojovali jenom na turnajích, protože opravdu takhle se do Valhaly nedostaneme. Chlapi, v tuhle chvíli se připravte na bitvu a musíme trošičku improvizovat, protože tahle ta banda lootrů by nám dokázala dost jednoduché nacpat meč do prdele a proto vyjedeme na tuhle krásnou skálu, odkud budeme moc v tuhle chvíli bojovat lepším způsobem, protože budeme mít právě výškovou převahu a to se nám vždycky bude hodit oproti jiným výhodám, které oni můžou mít, a to třeba lepší zbraně či kuše a tak dále. Použijeme tady v tuhle chvíli nějakou taktiku římskou, to znamená lučišníky právě sem, všichni šermíři půjdou předně, což znamená, že tady budou chránit tohleto. A už jo, proti nám, tak zkusíme vytáhnout naši kuši a my ho trefíme. Jo, zabili jsme lootra, normálně 65 damage, opravdu úžasné. Tuhle chvíli přichází Zana na boj a naši kušníci jsou kde? Do prdele, proč tady nebojuje nikdo? No, vytáhneme si spíš tu sekiru, i když počkej, abych si mohl naskillit tuhle tu krásnou kušičku, že mi opravdu vyplatí skillovat tyhle zbraně. Takže dáme tady v tuhle chvíli charge a dáme tady follow me.
A jdeme na ně. V tuhle chvíli budeme zabíjet tyhle ty utíkající hovada, který utíkají právě před svojí smrtí, což jim úplně nerad dělám, že jim tady krásně pomůžu k tomu, aby se to nikdy neuskutečnilo. No a tato zbraň jménem Sekira by jim tady teďka mohla pomoct nejlépe. I když pochybuju, protože je tady na hovno a musím si koupit opravdu dobrý meč, protože tohle to fakt je docela dost vtipný. Si to řeknete? Tato Sekira je úplně k ničemu. A dáme tady tohle chvíli headshot, nic se nedá. Kolik vydržíš ty svině? Normálně ty hovada vydrží pomalu víc než ty mravenci, kterými lezou po kuchyňský lince. Tak, další mrtev. Pojď. A 62 damage. Tohle se mi líbí, tohle se mi opravdu dost líbí. Musím říct, že jako tohleto sice není tak dobré jako minulých dílek, kdy jsme právě měli třeba oboruční sekiru či oboručák, ale musím říct, aspoň ta sekirka něco zvládne. I když ten dosah je opravdu k ničemu, pokud mu polechtám jenom třeba prdělku, tak je to docela dost dobrý, ale řekněme se to novinu. Když mu ani nepolechtám, tak jako nic se nestane, to je opravdu docela špatný. Takže, jedna, pojď sem hochu, já tě potřebuji dodělat, kurva. Tohle znělo sakra divně, ale potřebuji tady prostě dobít tyhle ty zbytky, ať získám konečně ten loot, který nutně potřebuji, abych se mohl dostat do dalších turnajů. A kde ta bitva až končí, kurva? Já tady budu chodit vlastně pomalu jak diktátor po ulici. No a... poslední, tady vidíte tu armádu. Nabijem si tu kuši, zkusíme zabít aspoň tady to lidi, co utíkají. Mají to vypadat trošičku teď v tuhle chvíli jak ty vojáci ve Total War Rome, kdy právě utíkala ohromná vždycky armáda. Tak tady jedna rána, pojď, druhá, pojď sem, já ho minul, kurva. No, to znamená, že v tuhle chvíli vítězíme a hlavně tady tyhle hovada už utekly z bojiště, už je tady v tuhle chvíli ta tap a dostaneme se do další části. No a v tuhle chvíli jsme získali pár lootrů, co se nám opravdu hodí, protože tyhle ostatky můžeme prodat a nebo je taky využít na nějaké jiné hrátky. No a v tuhle chvíli se koukneme na to, koho můžeme vylepšit, nemůžeme vylepšit nikoho, počkej, můžeme peasanta, takže toho také vylepšíme na strugianského rekruta, ať aspoň něco zvládne. Že ty strugianský rekruti mají aspoň sekirky, takže jsem opravdu rád, že něco mají a třeba kdyby byl jako rád, že by třeba Vlandiané, tak Vlandiané si pamatujeme všichni měli ty štíty, ty meče a byly opravdu účinný, ale tady to je trošičku problém, že než se k tomhle tomu dostanete, tak to opravdu dost dlouho trvá. Takže strugianskýho spearmana vylepšíme, ať tuhle chvíli máme někoho lepšího. A tady tam ten chlapík by netrcky mohl vám pomáhat v bitvách dost, takže v tuhle chvíli bych ho aspoň mohl vylepšit, protože ten loot, co jsme získali, můžeme pak prodat a budu mít opravdu silnou armádu. A tohle z toho vado je opravdu, ale opravdu majstrštyk. Vidíte to zbroj, vidíte ty zbraně, tenhle ten tam natrné prdel na bojišti. No a jdeme done a vydáme se teda do další části. Vezmeme si tohle všechno samozřejmě a hlavně, počkej, my vlastně nemusíme se vydávat do další části, můžeme pobít ten zbytek, který utekl a ten je tady, takže rovnou se za ním vydáme a aspoň ten zbytek spráskáme, protože samozřejmě ty peníze se vždycky hodí. Takže tady krásně jenom sedneme trupry a já vidím tamhle trošičku velkou armádu, kterou opravdu rád polichoceně naštívím, protože tyhle hovada v tuhle chvíli se mi opravdu vyplatí. Takže tady vylepšíme tady na imperiálního veterána, ať máme pořádného vojáka a vezmeme si všechny ten loot, co měli u sebe a rovnou se vydáme za tamhle s těma hovadama, které jsou právě zde a to jsou Sea Raiders. Takže v tuhle chvíli se rovnou za nimi vydáme, utíkají před námi, ty hovada utíkají. Normálně můžete mi říct, jak vikingové můžou utíkat před vikingy, tohle se opravdu nehodí normálně. Vy hovada, v tuhle chvíli se ani nedostanete do Valhaly, to si zasloužíte správně. Takže v tuhle chvíli musím trošičku hodně rychle improvizovat, protože všichni víme, že tyhle jednotky těch Sea Raiderů jsou opravdu silný. To znamená, že musíme stáhnout naše jednotky, využít tenhle ten krásný terén a hlavně pokosit je co nejrychleji. Protože všichni víme, že ty jejich zbraně jsou opravdu dost silné na blízko a já nemám jednotky, které by dokázaly jednoduše vyhrát nad těmhle těma hovadama, což znamená, že tady vezmeme naše šermíře a krásně je posuneme sem. Což bude znamenat to, že budeme mít aspoň armádu, která bude dvouliniová a tím pádem budeme moct lépe bojovat proti shieldové stěně, lépe řečeno. A tahle shieldová stěna je opravdu velmi účinná a hlavně dokáže nám nakopat dost rychle prdel, pokud se přiblíží hodně k nám. Protože pak už nebudeme mít vůbec možnost ani střílet kušema, což bychom mohli pak flanknout, ale jsme na kopci, to znamená, že flankovat se v tuhle chvíli nevyplatí vůbec. No a naši kušníci už by mohli začít střílet, už vidíte, už střílejí naši azbukské rezy, nebo jak se to sakra vyslovuje, čeština je na hovno v tomhle. No a vezmeme si tady tu krásnou kušičku a zkusíme trefit někoho. Vypadá to, že vůbec nikoho netrefíme na tu dálku, ale můžeme se o to pokusit. Takže tady máme tuhle chvíli, když necháme ten terč tady. Tak.
Ani koho jsme netrefili, to mě opravdu mrzí, dámy pánové, ale ty lesy se docela začínají trefovat, můžou být teoreticky pomoc a ustřílet je dřív, než se k nám dostanou. A vidíte, už jdou do toho kopce, ty prostě chvíli jsou opravdu dost velmi zranitelní. A my armádní ty vojátky taky, takže v tohle chvíli asi umřeme všichni. Takže 53, zabili jsme malem jednoho a hlavně trošičku zraníme, než se k nám dostanou, což je vždycky dobré udělat, hlavně kvůli tomu, že potom máme velkou výhodu a zabíjej mi kurva armádu, do prdele hoši, do charge, prosím. A vy, šermíři nebo kušníci, ty vy tak musíte charge, že v tuhle tu chvíli opravdu nemáme šanci, pokud tady nic takového se nestane, že zautočíme všichni, že jinak bychom byli opravdu v prdeli. Jeli tyhle ty vikingové začínají utíkat, normálně vy do Valhaly se vůbec nedostanete. Tak, tady 16, normálně ta sekera je opravdu k ničemu proti armoru. Oni vylepšili normálně statistiky armoru, děláte ze mě srandu, že prostě teď tuhle chvíli ten armor dává míň, nebo jak to sakra je. Tohle se normálně přeměňuje pomalu do Kingdom Come, kde jste v tuhle chvíli, jak říkal Dan Vávra, tak tam nemůžete vzabít prostě plátový zbroje a takhle. Tak tuhle chvíli se tohle opravdu stává a musíme tady v tuhle chvíli dát opravdu bacha, aby jsem ho trefil. Pojď na chvilku, 50, ne, 32 jenom, Ježíši Maria, co tohle je, sakra, v tuhle chvíli si připadáme jak Eivor, tak, rána, a je po něm, 7 damage, fajnový, a teď zabijem ty poslední, a tyhle si utíkají, vy utíkáte z bojiště, vy hovada, normálně já v tuhle chvíli jsem opravdu nadšený, že mi utíká moje armáda, za tohle vás vyhodím a usekám vám končetiny, abyste se nemohli dostat zpátky do blandianských států, nebo prostě do severských států, takže rekruty ty vylepšíme, ať máme konečně tyhle ty peasanty, ty jsou opravdu k ničemu, a tady klušníky vylepšíme, tuhle chvíli crossbowmen, aby jsme mohli taky vylepšit, ale neplánuji to, a tady máme co, můžeme tuhle chvíli strugianskýho heavy a musíme se kouknout, co vylepšíme, protože nechceme spearmana a chceme tady toho strugiana, tenhle se strugian by teoreticky mohlo být opravdu efektivní, což znamená, že rovno ho koupíme. A máme efektivní armádu prakticky, protože v tuhle chvíli máme docela dost velmi elitní jednotky a hlavně máme věci, které můžeme prodat. Máme tady Krakenfish harpuny, ty jsou opravdu dost drahé, pokud najdete ty normální, které nejsou zničené, tak opravdu jste nadšený a normálně můžete si dělat, co chcete, protože v tuhle chvíli fakt máte štěstí potom. Takže tady Victory, v tuhle chvíli jsme jenom vyhráli, získali jsme slávu, získali jsme otroky a hlavně získáme nějaký ten loot, který můžeme také prodat zpátky v nějakém tom městě. No a já bych se tady vydal teda do Pravenu, kde vždycky v Pravenu jsou nějaké ty jatka na bojišti a hlavně jsou tam turnaje, protože vždycky v turnaji získáme peníze a tady je hideout. Normálně potom, až vyhrajeme, tak se vrátíme do hideoutu a zneškodníme tam všechny jejich jednotky, aby jsme získali právě peníze. No a tady tyhle ty hovada, které se tady krásně potulujou, by se mohli zneškodnit taky, když nám utekli, což mi trošičku začíná srát, že ty hovada utíkají rychleji než cokoliv jiného. Pomalu jak rychlonožka z rychlejší půl. No a zkusíme tady povražit tyhle ty. A oni jsou docela dost blízko u sebe, to znamená, že by měl dávat bacha, aby se mi nestalo, že najednou se objeví tady armáda Sea Raiderů, který budou opravdu účinný. Ale sedu na ně, protože v tuhle chvíli nemám vůbec šanci nad nima vyhrát. Ale jak se snažili, pane, pojď sem, kámo, ty si dovoluješ, pojď sem do prdele, pojď ke mně, nakupu ti prdel. A pak se na ně otočíte a oni, co jsi říkal, to jak v tom novém Bendrovém Vajdu, ale dáme tady tady trade a prodáme všechno z haraburdí, které jsme získali. Ty vole, to je, to bude peněz. Normálně to bude peněz jak želez, tohle co všechno prodám, to bude opravdu velký mailand peněz, tohle fakt se mi líbí. 1700! Doj! 2000, normálně moje pánové, tohle je opravdu úžasný, my jsme vybojovali normálně 2000 za chvilku, tohle se musí oslavit tím, že pobijeme tam ty Sea Raidery, kteří se tady potulujou, normálně fakt jako tohle to si musím zasloužit prostě nějakou oslavičku a hlavně vidíte, už se přibližou se k sobě, co znamená, že když tady pobijeme někoho, tak získáme víc peněz. Což je opravdu velmi dobré, co znamená, že zkusíme je dohnat a v tuhle chvíli se nahání tady další Mounted Bandits a další z Raiders, takže asi tohle to nevyužijeme, protože v tuhle chvíli nemáme žádnou šanci. Zajdeme se tady do Foroginu, Fregianu, nebo jak se to město sakra čte, najmeme se tady nějaký bladiánský vojáky a mám fakt jako radost, že tady nefunguje ta morální hodnota, která byla právě ve Warbandu, myslím, že ještě ve Firestormu, kde se právě měli velké problémy s tím, že, no, ježiš, co tady máme, vladianský scooter, do prdele normálně, tohle se mi opravdu líbí, my máme jezdce, který hází kameny, nebo co to sakra je, normálně tohle se mi opravdu, ale opravdu začíná líbit. A co tahle ta mrtka umí? Normálně, co tyhle ty chlapy umí? Mají kopí, tuhle chvíli nemůžeme vylepšit. Oh, tohle nutně v armádě potřebuju potom. Normálně si uděláme, když jsme Ragnar, tak si uděláme prostě armádu z Britů a uděláme si armádu prostě tu, co bude budovat proti jiným Dánům. To bude. Takže v tuhle chvíli krásně se dáme do arény a je tady turnament.
Pánové, jsem rád. Ale nejdřív prodáme teda otroky, aby jsme měli v tuhle chvíli peníze na nějaký ty sásky. No a jdeme na to. V tuhle chvíli se joineme a zkusíme vybojovat tuhle arénu. Že vždycky vím, že tady jsou krásné arény a nemůžete tady prohrávat tak jednoduše. Jdeme tady tuhle chvíli sásku, pokud tady nepotkáte král. To není dobrý nápad. A máme kopí, máme, dáme pánové, jízdu na koni. Tohle vak jsem jako rád, protože jízda na koni je úžasná arena. Že vždycky 91 damage, co si sakra za boha, normálně ty jsi Herkules, ty vydržíš pomalu zásah z takovýho zbraně. Tak, co sem? Pojď sem, kurva. Pojď sem, ty píčo. Tak, jedna rána dole, tam jste mi dole, což je opravdu dobrý. A docela tu hru změnili. Musím říct, jako, že ten boj je trošičku jinačí. Musím fakt jako ocenit to, že od té doby, co jsme hráli poslední sérii, to znamená nějak před 2 měsíci to bylo, tak tam bylo fakt jako dobrý, že tam ty boje byly jiný. Prostě jako byly fakt co to do prdele bylo? Normálně ty, jak jsi to přežil? Nemají to hovado přežilo tohle, co? Normálně sakra, co to bylo? Jak tohle se může někdo přejít, kurva? No a to je jedno, nebudu tady fascinovaně koukat na to, jak tohle jsem bastard to přežil. A pochybuji, že budu mít nějaký velký APčka, ale vyhráváme. Vyhráváme, zabili jsme jednoho, druhýho možná. A já jsem vlastně na koni, že jo? V tuhle chvíli jsme trošičku, no, problematický, protože mu má právě v tuhle chvíli kopí, což znamená, že bychom měli slíst tohle z toho koně a nakopat mu dost rychle žít nějakým jiným způsobem. Všichni víme, že právě proti tomu nemáme šanci, když budeme bojovat právě takhle. Takže využijeme našeho koně jako štít. Pojď koníčku, buď mým štítem. Pojď, ty svině! Pojď sem, tak to jsem tě projebal pomalu jak děvku v Brně. Tak, pojď. Pojď. 30. Ne. Kurňa rád. Oh, tohle se mi povedlo, dámy a pánové. Vítězíme turnaj. Já se opravdu musím zatleskat sám sobě. No, ale v tuhle chvíli musíme dost překvapit, koukat na to, jak budeme bojovat. Protože teď v tuhle chvíli tady nás čekají strugianský heavy X-meni a samý strugiani. Já jsem normálně přinesl armádu strugianů sebou a v tuhle chvíli bojují se mnou, což opravdu není dobré. Takže pobijeme tady někoho. Oni mají kopí! Oni mají všichni kopí! To si děláte ze mě prdel! Oni měli kopí! A halo partny! Do prdele normálně! My jsme prohráli! Tohle je opravdu špatný! My se nedostaneme do dalšího kola! No zasvěte si vyhovada! No a skipneme round a nejsme tam! My jsme prohráli! Normálně, dámy a pánové, my jsme prohráli kvůli jednomu debilnímu kopíníkovi. Prostě v tuhle tu chvíli, shame on me. Shame on me, protože tohle je opravdu špatný. Já jsem neměl dávat takový normálně naděje si, protože tohle je opravdu dost špatný. No a v tuhle tu chvíli, dámy a pánové, po tady téhle té hořké porážce si budeme muset odpočinout s nějakýma děvkama v taverně, co znamená, že tady počkáme nějaký ten krásný den, aby jsme si tak získali další turnajovou arenu, či pokud nějak nezískali nějaký úkol, protože pokud se objeví nějaký vladiánský lord, tak by se tam teoreticky mohlo vyplatit si právě tady zde čekat. No a máme tady hromady seedrů, který právě tady krásně okounějí kolem našeho města, což bude dobrá zpráva, pokud po ránu tady najdeme nějakou armádičku, kterou můžeme vyklepat. Ale tady máme další turnaj, což znamená, že se rovnou připojíme a znova zkusíme naše štěstí v aréně a vsadíme se tady ohromné množství peněz. A tohle, co opravdu potřebuji, to jsou takový náramníky, které jsou opravdu úžasný. A začneme střílet to kuší. Víte? Já jsem trefil štít, co jsem to za čuráka? Počkej. Ne! Ty kurvo! Ty se k mě nepřiblížíš. Pojď! Kurva jedna. To se mi opravdu líbí. Já ho pobil. Tak, tady máme jedno. Chcípni, koňská svině. 30 damage, ale nezabil jsem ho, vidíte ho? Dáme v dálce ten zmrt. Damage hlava! To se mi líbí. Normálně jsem takový ten pořádný kušník. Předmizování z Vortandru se mi vyplatilo. Ne! Tady je ten můj voják, kurva! Počkej, ho zabil? Já jsem byl zbýval vojáka, ale on mě zabije nějaký sedlák. Normálně mních naspeedovaný, ten je normálně naspeedovaný pomalu, kdyby potřeboval na hajzl. No, ale vyhráli jsme, že samozřejmě v tuhle chvíli budeme postupovat do dalšího kola, že jsme porazili dost velkou část armády. Když si všimnete, tak jsme asi porazili 3 vojáky, což určitě nám zajistí nějakou další slávu v boji. My jsme se normálně nedostali za náš výkon do dalšího klání. Opravdu jsme se nedostali do dalšího klání, kvůli tomu, že nějaká mrtka získala víc bojových zkušeností. Když jsem sakra porazil 3 týpky. 3 týpky jsem porazil, víc než všichni ostatní v těle z ty zmrdi, který tady právě jsou.
Really? Opravdu? Opravdu tohle to mi chcete říct? No nic, samozřejmě v tuhle chvíli se vydáme teda na Sea Raider, ale musíme si koupit nějaké jídlo, protože opravdu v tuhle chvíli nemáme dost žrádla na to, aby jsme vůbec mohli něco dělat, protože všichni víme, že jídlo je právě dost důležitý pro naši armádu, bez ní bychom nevydrželi ani chvilku, a proto koupíme tady cheese a hlavně grain, protože opravdu ten je dobrý. No a v tuhle chvíli samozřejmě musíme si najmout nějaké trupy. A to když to je opravdu jízda jenom. Takže vydáme se tady do Valenmi a tam všechno koupíme. Všechno tam koupíme, všechny ty jednotky tady odkoupíme. A tady máme Sea Raider, který tam tady pěkně okouněj. Ale musíme koupit nějaké koně. To znamená, že najít prostě městečko, kde se dají najmout koně a hlavně koupit právě koně. Protože všichni víme, že je docela dost nutné mít nějakou jízdní jednotku a hlavně mít dost koní k tomu, aby jsme mohli cestovat rychleji. Protože když necestujeme rychle, tak je to opravdu dost pomalá cesta v bojových hodnotách. Protože opravdu vidíte, ty hovada jsou rychlejší než my potom. No a ani je nedoženeme, proto se tady vydáme rovnou k tomu kempu, protože na to opravdu nemáme dost času. A tady krásně crossbowmeny vylepšíme na 100. A za 2000 storosku máme z toho už jenom 2000, ale vydáme tady v tuto chvíli rozkaz počkat a určitě se nám čekání vyplatí. Ale než v tuto chvíli vyčekáme, tak se můžeme v tuto chvíli dát tady one hand, co znamená, že můžeme dát basher, co znamená, že budeme mít štít, tak můžeme v tuto chvíli naše jednotky budou mít jakoby, budeme mít větší stan, když právě narazíme štítem, a nebo můžeme se dát v tuto chvíli deflect, co znamená, že budeme mít větší šanci, že náš meč bude deflektovat, což asi nedám, protože samozřejmě bude se nám hodit sice deflektní štít a tak dále, ale fakt jako dáme spíš do bešra, protože opravdu bešer mám radši. A tady krásně máme jízdu, co znamená, že můžeme vylepšit naši jezdnickou armádu a nebo pro nás. To znamená, že naše jednotky budou rychlejší, my tady můžeme zdávat manévrování, bude rychlejší, naše jakoby skilly budou lepší, a nebo tam můžeme dát damage, že naše armáda bude mít větší charge. Což je docela dost dobré, to znamená, že charge se mi hodí více, well step a můžeme tady dát veteriner, co znamená, že naši koni budou mít větší šanci vydržet právě v boji a hlavně když se srazí z koně, tak právě budou mít možnost ten kůň, aby nebyl mrzák. Že opravdu potom, když máte ty mrzáky, ty koně, tak musíte právě jednotkám měnit ty koně a je to pak velký problém, jako tohle to řešit. A v tuhle chvíli můžeme konečně se vydat do bitvy, protože v tuhle chvíli konečně na nás čeká právě boj proti těm vlastně dalším bastardům, který plundrou Vlandy, ale tohle se bych jim mohl odpustit, ale bohužel potřebuji také nějaké peníze a tímhle s tím si právě peníze získám dost rychle. Takže v tuhle chvíli máme teda done a jdeme na to, lidi! Takže oči, v tuhle chvíli si musíme udělat nějaký plán bitvy, to znamená, že dáme krásně charge, vyhubíme všechny v těch tunelech a samozřejmě postřílíme zbytek u těch lodí. No a tím pádem, samozřejmě já si nechám ty lodě, vy si nechte ty tunely, protože jsou nejtěžší a v tuhle chvíli vám vydám tady krásný charge a jděte jim nakopat prdele. Hlavně vidíte, oni nezazvou, normálně to se mi opravdu líbí, že tady ten detail, že když jste právě v těch misích, kde je právě takový to ticho, tak najednou oni drží hubu, to znamená, že opravdu i nedrží hubu, najednou zvyzvali. Takže vidíte tam je kušník? Zásah! 40 damage jsem ho nezabil, ale poranil tu svině, tak hop. Dalších! Normálně ta svině vydrží pomalu všechno. Tam ho vidíte v dálce. Pojďte mochu. Bude zásah, já ho netrefil, kurva. To mi vadí vždycky, že ho nemůžu trafit, takže... Já se netrefil, normálně já se opravdu netrefil. V tuhle chvíli jsem nadšenej ze sebe, že se nedokážu trefit na takovou dálku, ale actually, lítalo to kolem mě, což jsem opravdu rád, že se dokážu aspoň namířit na to. A vidíte, v tuhle chvíli tam umřel jeden voják, což trošičku zamrzí, ale zase bude mít v tuhle chvíli výhodu toho, že oni vyjednou do toho tunelu, všechny tam vybijou a my nemusíme nic dělat. Co tady tohle to sakra je, to jsou zase Sea Raiders v nějaký jednoduchý baseline verzi, protože vidím tady, že mají krásnou zbroj, která jde vydržet pomalý zásah ze šipky. A co tady máme dál? Tady nám umřel v tuhle chvíli teda tenhle stem, jo? Bože můj, oni mi zabili tady tohle z toho, kurva. Normálně zabili mi opravdu silnou jednotku. To jsou zmrdí jedni. No a tamhle v tuhle chvíli vidím jednoho, co tam potuluje. Takže zkusíme se za ním krásně propížit a narvat mu náš meč do prdele, anebo naše péro do prdele, to je něco jiného. Takže tady krásně pojmenu ten kuši a zkusíme ho trefit, vidíte ho? Tamhle v dálce. Já jsem předmířil. Kurva drát. Jak se ke mně vykračuje, kreten. Já ho netrefím. Normálně já toho kretena netrefím. On je buglej? Děláš si ze mě prděl? Do ty nohy. On je kurva tak buglej? Do píči. Mňam do píči, to mi pomíhá zjistit tady tohleto. Hepni. Pomozte mi, hoši. Já jsem v nesnázích, dáme ve snázích. Astarte! Pojď.
Pojď jako viking, boj jako viking, ne jako bastard. Tak. Zhebni, se mi zádva damage, to jsem... Jak ho rozmrdli o tu loď. Bože, tohle jste úžasný, mi se to líbí, tato hra ještě víc, ale víc. Takže nabijeme si svoji kuši a já si zavážu svůj prokousl jazyk, protože v tuhle chvíli, mé pánové, jsem si prokousl jazyk. Takže hoši, připravte se na výples, protože v tuhle chvíli konečně přichází boss a dneska mu nakopeme hodně rychle prdel. Že tohle toho bastarda nenechám bojovat, aby mi nakopal bnězí, to znamená, že brigáda charge! A já se schovám krásně. Jak to tady roztákuje tu sekiru? Ubodějte tu svini. A kudu nám uzvěl? Seržant nám umřel. Jaj, seržant je drahá jednotka. To se mi fakt nelíbí, že mi umře seržant. Normálně seržant mi umřel. Tohle to normálně Hawkins pomstí. Ale tohle to chvíli vítězíme, dáme pánové. A můžeme se tady chvíli dát si alespoň oraz. Hlavně vyhráli jsme tohle to bojové utkání. A z toho znamená, že získáme hromady peněz. A opravdu budu rád, když tyhle ty peníze investujeme dobře. Máme tady Sea Raidery, který můžeme rovnou pak prodat a hlavně pak najmout, protože naše armáda pojme právě vikingy z radostí. A jdeme v tuhle rekruty, tak je vylepšíme na crossbowmeny, levy krásně a dáme tady infantry, ať máme nějakou pěší jednotku s mečem a tak dále. A vidíme tady v tuhle chvíli, jsme vyzbrali, my jsme našli Cracked Harpoony lepší levelu. OK, tak tohle to znamená, že získáme dost peněz, normálně my získáme opravdu dobrý peníze. No a vydáme se v Tulusku zpátky do Pravenu, nebo do Galandu, kde právě v Galandu můžeme získat další turnajové zkušenosti a hlavně můžeme tam prodat všechno za draho, takže v Galandu nejsou tak dobrý obchodníčci, to vám můžu říct na rovinu. A vydáme se tady do Norgendu, kde právě najmeme další jednotky. Mají tady dokonce úkol, ale budu srát na Vlandiany, opravdu teď tuluský úkoly v Vlandianu nepotřebuji. A tady tyhle trupy, tady nikdo není? Opravdu tu přijímání všichni odstěhovali se, to je prostě špatný, mají tady začíná válka, všichni si najmou jednotky. No a Geland, tohle chvíli je krásně městečko, kde můžeme si počkat a potom se rovnou vydat do taverny, kde můžeme prodat otroky a hlavně zajít na turnaj. A turnaj tady není, jsem opravdu nadšený, že tady není turnaj. Počkat, prodal všichni otroky, já jsem kokot. No ale trusky teda tohle prodání všech otroků nás stalo docela dost velký problémy. Že můžeme si pak můžeme si najmout právě tyhle tyrany vikingy. Takže krásně tohle všechno vememe, tyhle harpuny prodáme, ty sekirky prodáme, ten štít můžu prodat, tohle všechno prodám a mám z toho 1500 coinů. 1500, dáme pánové, 1500 je opravdu dobré. No a v tuhle chvíli se koukneme tady do... Ne, k traderu jsme se koukali, dáme pánové, ale koukneme se tady k té truprovi, kde právě najmeme všechny jednotky a vydáme se zpátky do naší země, ale nejdřív se koukáme do Jeklanu a koukneme se ještě do Charasu. V Charasu vždycky vím, že jsou nějaké jednotky, které můžeme najmout a hlavně jsou tam nějaký turnaje, které jsou docela dost efektivní a hlavně se tam dá koupit koření, který se dá prodat za drahý peníze. No a v tuhle chvíli krásný Juklan. Máte tady turnaj? Máte tady turnaj? Budu rád, když to bude turnaj. Není tady turnaj ani jeden, tak to jsem fakt jako nadšený. No ale vydám se tady ještě do Charasu a potom se koukneme ještě do Sagotu. Ale samozřejmě Sagot je tuhle vždycky oblehaný, takže určitě se tam nedostaneme, protože vždycky vím, že ta... Co to tady máme? Další Mountain Bandits. OK, další Mountain Bandits, tuhle skvěle se můžeme krásně tam zajímavě vydat. A taktiku máme vylepšenou. Tit Formation, Loose Information, to znamená, že Tit Formation budeme mít výhodu a to znamená, že já si tohle stvému, protože chci mít normální falangu, což je falanga opravdu, potom je to hezký. No a takže tuhle skvěle jdeme na Hideout a vydáme se do další bojové zóny a poklepeme si tyhle ty bastardy, protože opravdu tohle si vyzaplatím. A Sagot je furt blehanej a vy kokoti zda jezdíte jak debilci, no mají se svojí armádou, to je opravdu hezký. Fakt jako nádherný vždycky tyhle ty kokoti nic nedělají. No a krásně máme atak a vydáme se stříc našemu osudu. Máme se imperiálního seržanta, našeho sturgenského heavyho, no a samozřejmě imperiální elite. Já tady nemůžu si vzít žádný lepší kušníky, což je trošičku mrzí, ale tyhle ty hoši vyklapou všechny tady krásně v téhle aréně nádherným způsobem. OK, takže tuhle chvíli konečně můžeme dát charge a hlavně vidíme už před námi. Což znamená, že hoši musíme střílet pěkně kušema, dřív než se k nima dostaneme. Naši lučešníci v tuhle chvíli dají taky charge, protože tak teoreticky ty luky jsou úplně k hovnu, jo, z rovinu. A hlavně, já dostal jeden zásah. OK, tak tohle to zpeštitilo náš osud. My se v tuhle asi odsud nedostaneme už lidi. Ale pobili jsme v pohodě. Já samozřejmě budu pak stát úplně v dálce, abych nedostal dalším šípem. A kam se to vůbec dostal normálně? Kam jsem kurva dostal tím šípem? Do nohy? No má do kolene. Já budu normálně, dámy pánové, jak ten týpek ze Větrného žlebu, kde právě úplně vždycky on řekl najednou takový tu hlášku. Byl jsem hrdinou, ale potom mě trefil někdo do kolene.
A už jsem rodinu nebyl. Taková ta hláška typická. Ale vidíte, naše armáda krásně jde a bude to flankovat, což je dobrý. Já se tady prostě můžu aspoň počkat. Klidně by tady mohl krásně čekat, protože tyhle ty bastardi to všechno vybijou za mě, jo. Tohle to není krásná vladianská rekrutní armáda, ale jsou to už nějaký bastardi, kteří dokážou naklepat pomalu i ženu pořádně, což znamená, že se spokojený s nima. Ale vidíte tamhle? Dálce, tak tam je další. Zkusím ho trefit nějak to kuší, i když pochybuju, že se trefím, protože vždycky víc znáte můj aim. To tam sedí, tam je ta svině sedí. Jop, doza, přímo do zadku, což je dobrý, nabijem si kuši a doufám, že mě nepřepadne nějaký basta přímo uvedle mě, protože bych byl opravdu nadšený, kdyby mě přepadla nějaká skurvená držka právě zde. Vidíte to? Tam je v dálce, přímo tamhle. Ale trefil jsem ho malem, trefil jsem action dost blízko, byl jsem docela dost blízko, tak. Zásah nikde, škoda. A vidíte, Hillman zabíjí další Hillman a u něj může... Palpatínská armáda! Normálně Palpatín sám mi tady zdechnul v tuhle chvíli strugiánský heavy. Můžete mi říct, jak můžete umírat? Proti vikingům. Ne, proti ani ne vikingům, to jsou spíš jenom nájezdníci normálně. Tohle je opravdu špatný, normálně my tady prohráváme proti nájezdníkům. Opravdu sanček. OK. Au, kurva. OK, hochu, jsi tohle si připrav na jednu věc, já si ti nakupu docela dost prdel. Takže dáme tady I don't... Hochu, udělal si silného nepřítele. V tuhle chvíli jsi připrav na to, že ti uděláme krásný krystýr mojí ocelí z meče. Takže v tuhle chvíli dáme I don't fight with brigade a jdeme na to! Takže jednoho zabijeme, bude proti nám, jo, přímo v tuhle chvíli. Já nebudu bojovat. Nechci tady umřít a hlavně nevím, kdo je proti mně, protože tuhle chvíli nikoho nevidím, ale vypadá to na to, že vyhráváme, slušně jim nakopáváme říct a vyhráli jsme, dámy a pánové. Vítězství je na naší straně, Odin byl na naší straně, Thor také a v tuhle chvíli vítězství je krásné. Můžeme z tuhle chvíli získat další peníze, které můžeme opravdu rychle využít a zabili jsme všechny. Vybrali jsme všechny, všechny jsme pobili a získali jsme dokonce nějaké otroky brigandů, máme tady dokonce Hillmany a vladianský prezenty, ty si vezmu k sobě. Oni moc nestojí peněz. Sice nějak žerou, ale nejsou takový problematický a stejně můžou umřít jako takový ten lidský terč, nebo lidský štít, spíš lépe řečeno. Takže v tom skvěle najmeme tady pěšechotu a dáme tady krásně další to. Můžeme se tady vzít všechno, co tady mají, kurva drát. Actually, tohle nevypadá špatně, tohle normálně nevypadá špatně, my získali opravdu dobrý loot, normálně tady můžeme něco získat. Ale vypadá to na to, že tady nic není. Počkej, mi fakt jako nic nezískali, nic dobrýho, tohle se mi jako fakt nelíbí, tohle ten turnaj, tohle ten boj jsme prakticky riskovali naše životy, naše smrt a všecko a v tuhle chvíli jsme získali jenom loot, co můžeme prodat, to se mi nelíbí, takže vydáme se tady do města, kde se dá prodat všecko nejlépe a hlavně můžeme koupit koně a koně můžeme využít pro nás, všichni víme, že pak koně můžeme využívat pro to, aby naše armáda byla rychlejší, což se nám vyplatí vždycky, takže v tuhle chvíli se koupíme na nejrychlejší koně, které se dají normálně koupit. Manevratelnost, potřebuji fakt jako rychlýho koně, v tuhle chvíli speed, speed, speed. Mula, počkej, co to bylo, jastrugianský turner, OK. Tenhle jsem chlapík je můj, protože já opravdu potřebuji rychlýho koně a ne, počkej, tam má stejnou rychlost. Teď budeme se vydat do východních říší pro nějaký koně, ale koupíme se i mulu, ať jsme rychlejší trošičku a to nás bude stát jenom 200. A vydáme se tady za tímhle stěnou ultrama, který ještě pokosíme, aby jsme z nich ještě získali nějaký peníze a potom samozřejmě to znamená, že budeme mít aspoň peníze navíc a můžeme to pak prodat ještě ve charasu. A zrychluje nám to vůbec tu cestu? Kavalerie nám zrychluje cestu, cargo kapacity, prizorní nám je trošičku berou, což trošku je špatný, ale vidíte, už jsme nedohnali, což mě trošičku začíná štvát. Tady tohle už to dobili, Sagot je mrtev, Sargot, nebo Sargot, pardon, ne Sagot, on je to Sargot, v tuhle chvíli je to Sargot, předtím to byl Sagot. Ale Charas je náš, tady v tuhle chvíli zajdeme do toho, prodáme tam všecko a rovnou krásně se vydáme na sever zase, kde určitě získáme nějaký další peníze a možná tu slávu, kterou jsme získali v turnajích, můžeme právě actually dost rychle využít. K tomu jsme si mohli zalíst krásně do prdele nějakýmu z našich jarlů. Takže tady máme Two Hands Charger, co znamená, že tohle to ne je Simple Bastard Sword. Tenhle ten bastard je docela dobrá zbraň, to znamená, že swing je dobrý a probíchává dost rychle, takže thrust damage 30 jenom a tohle stává kolik swing. Swing dává docela dobrý.
A zase nemůžu s tím bodat, což je trošičku problematický, ale já bych si vzal rovnou oboručák, i když oboručák to skry na koni nejde používat, což je dost špatný a máme tady co? Palcáty! OK, normálně palcát, tak palcát je dobrá věc. Palcát má kolik damage? Oh, to se mi líbí, actually, tahle věc bude dobrá, tohle bude dobrá věc, ale ne, můžeme tady krásně si necháme tu svoji sekirku a koupíme si spíš meč, normálně koupíme si meč, krásně bastarda, simple, ať máme větší dosah, a to nás nebude stát tolik, takže v tuhle chvíli krásně to využijeme, koukneme se do arény, není tady žádný turnaj, škoda vám, a vydáme se ještě do Sagotu, nebo spíš Sargotu, no méně, já si to pletu sakra, on byl Sagot právě na severu, když jsem hrával poprvé vlastně Warband a v tuhle chvíli tady není, což mě trošičku irituje, že Sargot je tady, že Sargot není tady, kde byl právě a úplně si to pletu, což je špatný, no a máme tady turnaj? Máme tady turnaj, takže se tam určitě popíchneme tady krásně, ať pobijeme pár těle z těch mul, co jsou tady a krásně se jdeme. Skip round a budeme bojovat zase s těma mečem, nebo co to se kraje, budeme bojovat asi s kopí. Na koníčku, jo, na koníčku vždycky rád boju a já mám malý healthy. Tak tohle je špatný, tohle je normální risk, jak prase, protože já nemám docela dost velký heal, mám slabý armor, tohle je velká šance, že pobije mě. Pojď, že se byl toho koně. Musíme zabít toho koně nejdřív, jo? Kůň je hlavní. Kůň je to nejhlavnější. Killneme koně a pak, když pojelneme koně, tak můžeme killnout jeho, jo? Protože samozřejmě, když budeme na toho koni, tak právě budeme mít výhodu z toho, nebo že spíš můžeme ho taky killnout tím způsobem, že sesedneme koně a budeme pak bojovat právě lépe, jo? Ale to neplánují, že samozřejmě chci pobít, dej tohle z toho lépe. Pojď! Ne! Ty lamo jedna! Umři! Počkej. Pojď sem ty skurvy, syne. Pojď sem ty držko skurvaná. 29. Dalších 16. Ne, jen mi zranil. O 2 damage. Kurva, kolik vydržíš. Normálně ty jsi propíchaná víc než děvka v Ústí. Tak, další rána. A, 30. Dobře, jsme malen koně. A dostal do jetky. Padnul k zemi, vyhráváme, dámy a pánové. Vítězství bude určitě naše, když nechci se právě úplně v tu chvíli zklamat, než pak najednou chcípl turnaj, takže v tu chvíli sadíme do Vageru a jdeme na to. Máme kuši? Máme kuši lidi, máme kuši. A já zkuším, mám dobře. Já si to užiju zkuší. Pojď. Ne, on mi sedl si! On se schebl. Počkej, já se schovám. Já potřebuji se schovat. No, já schovám se. Já se vám schovám, ty svině. Já tady nechci umřít. Dneska ne. Dneska se umírat nebude. Co to bylo? Co to bylo za hitbox do prdele? Šípni zmrde. Normálně ten mi zmrd, normálně trefil jsem ho šípem, viděli jste to přímo? A ono nic. Já si trefím svýho koně! Já jsem kroten! Normálně si zabil svýho koňáka. Mají tohle, normálně se stává z toho ruská fronta. Pravá strugianská fronta. Damage? Žádnej, do prdele, kolik ten sviňák vydrží. Normálně on vyjívá se tím boltům. To je normálně Matrix Neo. Jop, je po něm, chcípnul svině. On má normální hitboxy v prdeli. Normálně on má úplně zničení hitboxy. To je v prdeli normálně. Srazil z koně. OK. Může zabít tady tohle, co? Kdybych ho zabil. A tím pádem bych se dostal do dalšího kola, i když pochybuju. Ne! Ty svině! Já mám poslední šipky. No! On mě nabral, to je kunda. No, v tuhle chvíli prohráváme, když já se nedostanu do dalšího kurnavého kola. I když docela jsme jim potrápili, jo, zabili jsme dva možná. Takže v tuhle chvíli asi bych mohl dát, nechci turnament, já tady potřebuji počkat. A pokud tady vyhrajeme tenhle ten borec, tak získáme další možnost se dostat do kola. Uboduj ho, kurva. Odej ty svině, zap ho, imperiální palatýne. Počkej, to je můj palatín. Aspoň budeme mít nějaké peníze. Když umře. Takže, to skry. Může to přeskočit? Já to chci přeskočit! Zab ho! Já fakt jak chci skončit tohle kolo. Je po něm, pojď! Pojď, to bude souboj, no mají titánů. Pojďte! To je připomíná taky ten simulátor s bitlama. Jedna. Prděli. Je, my jsme to prohráli. Ale jo, počkej. Když tu se dostanu do dalšího kola,
Jop! My jsme se tam nedostali. Ježiši Maria, normálně tohle jste v prdeli, dámy a pánové. My jsme se nedostali do dalšího kola. Kurva, to se mi opravdu nelíbí. Tohle skuchy jsme docela dost jako lemrilíní, který vlastně v tuhle skuchy vydělali na tom, že dobíjeli Sagot a tak dále. Ale to nám nevadí, protože samozřejmě jsme získali dost peněz. Máme zase 3000, získali jsme nějakou slávu. Dneska jsme tohle udělali docela dost a já se vám loučím pro toto video. Doufám, že se vám vlastně nějaký speciál, když jsme právě byl delší, líbilo a já se vám loučím. Doufám, že se tohle video líbilo, pokud ano, nezapomeňte zanechat like, budu také rád, když mě podpoříte odběrem a kliknutí na zvoneček a když tak dejte do popisku, kde máte právě i Instagram a tam mě můžete podpořit followem a nebo nějakým prostě srdíčkem na nějaký můj post, který tam v tuto chvíli postuju. No a to je všechno, já se vám loučím a uvidíme se u dalšího dílu z pravidelné série na hru Mountain Blade Bannerlord Ragnarova saga. A když tak ještě taková menší informace, mám plánu ještě dokonce udělat druhou sérii, která bude zaměřena právě na Imperium. No a to je tam všechno, tahle informace je všechno a já se vám loučím, bastardi, takže čau ves.